byl mi 24. Z Vrtulníkové základny 10 let. Z 22. základny Vrtulníkového letectva 10 let z Vícenice. Vystoupení vrtulníku Mi-2, který nám převel Karel Kochal, já se omlouvám za zkomolení jména, se teď kocháme vystoupením většího ze strojů, které se nám představují v této ukázce, Mi-24. Tento stroj je řízen kapitánem majorem Vladimírem Vladíkem, druhého pilota. Druhým pilotem mu je kapitán Václav Špaček a tím třetím na palubě je palubní technik praporčík Pavel Solář. Prototyp tohoto typu vrtulníku vzlétl v září roku 1969. Mi-24 se vyznačuje velmi úzkým trupem. Všimněte si, že i piloti sedí nad sebou, nikoliv za sebou. Pilotní prostory navazuje prostor nákladový. Kabina má délku 283 cm, šířku 146 cm a výšku 1,2 metru, tedy 120 cm. A přesto se do téhle kabiny vejde až 8členný výsadek, který navíc může za letu nebo při přistání vést palbu svými osobními zbraněmi, pro které jsou v oknech připraveny speciální úchyty. Přístup do toho nákladového prostoru je z obou boků vertikálně otvíratelnými dvoukřídlými dveřmi či vraty, jak chcete. V tomto visení máte možnost si všimnout té charakteristické hrbaté siluety trupu. V té přední kabině sedí pilot střelec, velitel letounu sedí v té výše umístěné kabině vzadu.
třídí, pak je otočná věž se čtyřhlavňovým rotačním kulometem ráže 12,7 mm se zásobou až 1470 nábojů. Na křídle, na tom pomocném křídle jsou celkem závěsy pro čtyři závěsné kontejnery, ty mohou tvořit třeba čtyři bloky UB-32, každý s 32 neřízenými raketami. Na tom křídle může být také vezdeno několik pum, třeba čtyři letecké pumy o váze 100, případně 250 kg, nebo dvě pumy půltunové. Na křídle mohou být také neseny čtyřnásobné raketnice pro protizemní neřízené rakety ráže 122 mm. Tohoto vrtulníku je kolem 260 km za hodinu. Maximální vzletová hmotnost je 12,5 tuny. Naprosto přesné, dokonalé přistání a mezipřistání dokonce. Jenom tak si ťukli kolečky o beton dráhy a pokračují v letu. Kapitán major Vladimír Vladík a druhý pilot kapitán Václav Špaček spolu s praporčíkem Pavlem Solařem, palubním technikem. To jsou ti muži...